Strana 18, cvičení 2, přečteme si zadání. Co nejpřesněji pojmenujte zobrazený útvar. Tak se dívám na útvar A. Kolika úhelník to je? 1, 2, 3, 4, 5. Takže pětiúhelník. Pěti. Úhelník. pěti Úhelník. Tak, pozor, tady jasně vidím, že je to čtyřúhelník, ale čtyřúhelníky ještě dále dělíme. A to můžeme je dělit na ty normální a na ty koso. A tenhle ten je takový na šikmo. takže to bude nějaký koso, ale teďka koso čtverec nebo koso delník. Takže aby to byl koso čtverec, tak musí mít všechny strany stejně dlouhé. Tak tohle to vypadá nějakých 12 mm, tohle to taky, takže protilehlé. A ještě, jo, takže dobře, takže to je kosočtverec. Napíšeme. Kosočtverec. Tak, kosočtverec. Tady vidím trojuhelník, ale myslím, že to speciální trojuhelník. Já tady použiju, takhle sem vložím ten roh, vidíte? To je pravý úhel, takže pravoúhlý trojúhelník. Pravoúhlý trojúhelník. Nezapomínáte tady psáčárku, že jo. Hele, tady zase vidím čtyřúhelník, ale je nějaký naší kmo, takže to je koso. A tady, jak byl koso čtverec, měl všechny strany stejně dlouhé, tak aby to byl koso delník od obdelníku, tak musí mít protilehlé strany stejně dlouhé. Tam to byl 1,5 cm. A tady se mi udělala čárka, takže znova. Tak tady to je 1 cm. Takže to je od obdelníku koso. Délník. A tady jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Šestiúhelník. Šestiúhelník. Tak. Máme to, co nejpřesněji. Snažil jsem se. Zkontroluji pětiúhelní kosočtverec pravou úhlí, trojúhelní kosodélní šestiúhelník. Ani čárky mě tam snad nechybějí, bezvadný. Tak, fajn. No a tahle ta parta zobrazených útvarů už čeká na vás. Takže přerušte si video, no a zkuste pojmenovat tyhle ty zobrazené útvary. Za chvíli se sejdeme u řešení. Tak, jak jste to pojmenovali? Podíváme se hned na řešení. Obdelník, jasný, lichoběžník, čtverec, no a tohle to je jeden, dva, tři, čtyři, taky čtyřúhelník, ale jsou tam ty protilehlé strany různě běžící, různoběžky, takže různoběžník, no a tady je další různoběžník. Nevím, jestli jste si na tohle to třeba vzpomněli. Fajn, takže jsme si procvičili takové přesnější pojmenování mnoho úhelníků.